Top 10 remasterů, o které se nikdo neprosil. Tohle bude čete na strašně dlouho. Jsem zvědavý, jak budu o tomhle dokázat dlouho mluvit. Ty bláho. Remastery. Skvělý způsob, jak se vrátit k našim milovaným titulům z dětství, akorát v moderním kabátku. Buď to, nebo skvělý způsob, jak ze hry vyždímat i ten poslední cen, který může značka vyprodukovat. A přesně na takové remastery, o které se nikdo neprosil, se dnes podíváme. Já teda hlavně začnu jednou věcí. Já mám pocit, že se strašlivě zapomnělo na to, k čemu vlastně mají být remastery. Remastery úplně původně tak se dělali kvůli tomu, že ti ta původní hra nefungovala na moderním hardwareu. Takže si udělal remaster třeba engineu, nebo si to portnul někam a tak dále. A přijde mi, že dneska se prostě dělá něco, co vlastně vůbec jako nemá s remasterem nic jako společného, ale je to re-release. Jo, přesně tak. A to je totální blbost. No. Oh, Wolby, time to wake up. Dneska je Deadpool na svém vrcholu a není se čemu divit. Kinosály jsou plné lidí, kteří si přejí vidět již třetí celovečerní film s tímto komickým antihrdinou. Jenže už jen málo kdo si vzpomene na jeho herní adaptaci z roku 2013, za kterou stálo High Moon Studios a nevydal ji nikdo jiný než Activision. Tahle hack and slash akce si odnesl spíše smíšené recenze i přes skvělý humor, který je pro Deadpoola tak typický. Bohužel nedokázala moc zaujmout, co se samotné hratelnosti týče. Jenže největší rána přišla o rok později, kdy Activision ztratil licenci na Marvelovky a musel všechny hry, včetně Deadpoola, stáhnout z prodeje. Ale světe div se, v roce 2015 vyšla znovu, a to rovnou v remastrované podobě. Kde se Activisionu podařilo sehnat práva, je dodnes celkem záhadou. S největší pravděpodobností to bylo díky promu na nadcházející film z roku 2016. Deadpool se tak dočkal svého celkem zbytečného návratu, jen aby o dva roky později opět přišli o licenci a znovu musel zmizet z prodejních poutů. Ono je vůbec strašně, tohle je Cable, ono je vůbec strašně vtipný, jak se má Marvel hrama se roztrhnul pytel a snad jedna jediná dobrá Marvel hra, která vyšla, tak byly Strážci galaxie. Že jo, který byli i po příběhové stránce jako docela zábavný. Dokonce jsem je hrál na Steamu pár let naspátek. Ale všechno ostatní bylo strašný. Wait. Tak jedem. Marvel Spider-Man z roku 2018 je... Dobře. Spider-Man je dobrá série. Bezesporu úžasným titulem. Jenže už ten rok vydání vám nejspíš napoví, proč na tomhle seznamu je. Netrvalo to ani dva roky, než nám Sony naservírovalo Marvel Spider-Man Remaster pro PlayStation 5 a později i na PC. Grafický posun byl fajn, i když nebyl zas tak výrazný. Vylepšení výkonu a efektivita SSD disku už ale byly celkem znát. A asi si teď říkáte, proč je zrovna Spider-Man na tomhle seznamu, když i spousta jiných titulů dostala svou vylepšenou verzi pro PlayStation 5? Protože většina těchto updateů byla zcela zdarma, zatímco Spider-Man nikoliv. Buď to jste si mohli za nový obličej Petera Parkera připlatit a vylepšit tak svoji stávající verzi z PlayStation 4, nebo si pořídit Marvel Spider-Man Miles Morales v Ultimate edici, která právě onen remaster obsahovala. Já si myslím, že to je strašný rozdíl v tom, že buď toto je re-release, anebo to opravdu vydáš na novou konzoli s nějakou novou cenovkou. Pokud si pamatuju dobře, a teďka mi klidně opravte, tak některé hry vycházely v PS5 edici za 10 euro a mám pocit, že to bylo Ghost of Tsushima. Tak to třeba za mě je naprosto OK situace. Jo, ale jako re-releasy nebo re-edice podobných titulů za 70 euro, to je strašlivý. A ono to krásně ukazuje nejzásadnější problém, který má podle mě PlayStation. A je to zajímavý, jo. Mně trvalo docela dost dlouho, než jsem na to přišel, že na PlayStationu prostě nejsou hry. Na PlayStationu doslova je 10 her. A teďko najednou, když se nad tím jako zamyslíš, tak zjistíš, že ty vole, tak kde vlastně je problém? Protože PS4 tak byla neuvěřitelně nadspaná všem možným. PS3 na začátku ne, ale ke konci toho životního cyklu taky. PS2, tak tam vycházela nová hra každý dva dny. A teďko PS5, jako kde hry? No. K čemu tě konzole bez her, že jo?
to the madhouse, Batman. Soňáci říká, že bude příští rok brutální. No to bude, protože vychází GTAčko. To my všichni víme. Letošek je herně akorát nádech do příštího roku. A teďko je otázkou toho, jestli bude někdo schopný, kromě teda toho GTA, dělat něco jiného. To bude strašná bolest. Umíte se to představit, že přijdete se podívat na český Twitch a všichni hrajou GTA? Všichni? Ty vole. Ach jo. Marvelu k DC. Batman Return to Arkham, vydaný v roce 2016, je kompilací dvou her z původní série. Batman Arkham Asylum z roku 2009 a Batman Arkham City z roku 2011. Obě hry se dají řadit mezi výborné tituly, a tak příchod remasterovaných verzí pro tehdejší generaci konzolí mohl být super nápad. A on jim vlastně do jisté míry byl, protože dělal přesně to, co hráči chtěli. Umožnil jim si znovu zahrát starší hry na novém hardwareu. Ovšem už jen ten fakt, že ani ne 5 let od vydání přinesete něco, co zabalíte do lepšího obalu, přidáte tomu fajn lesk a voilà, máte nový titul s cenovkou 60 euro. Nebo teda máte dva, ale chápete pointu. Jako jo, ono to nic špatného neudělalo, ale kdo se prosil zrovna o tenhle remaster? Jako takhle napadá mě teda mnoho výrazně horších remasterů než tyhle ty tři zatím. Nebo tyhle dva. Myslím si, že bude hodně, hodně vysoko Assassin. Ježiši. Toto by klidně mohlo být vejš. Dark Souls je dnes již kultovní klasika, která dosáhla svého největšího boomu po vydání třetího dílu v roce 2016. Aby se tak původní díl zpřístupnil hráčům na nových generací konzolí, rozhodli se ho remasterovat. Na tom by nebylo nic špatného, lepší textury, vyšší rozlišení, to všechno bylo fajn. No, i přesto si vývojáři mohli dát s grafikou trochu víc záležet, ale i tak budiš. Pro nové hráče to byla super šance, jak naskočit do Dark Souls. Jenže se tak nějak zapomnělo na původní hráče. Originální edice měla totiž i 7 let po vydání celkem problémy s optimalizací. Většina fanoušků se musela uchylovat uživatelským modům, které dokázaly většinu technických chyb odstranit. Na opravný patch tak čekala celá řada hráčů, ovšem místo toho přišel rovnou remaster a původní verze, která podporovala již vytvořené uživatelské mody, byla z obchodu stažena. Není se tak čemu divit, že hráči byli mírně naštváni. Na remaster sice dostali 50% slevu, ale i tak, proč opravovat původní verzi, když můžete prostě rovnou vydat novou, ne? No, hele, o tomhle budu čet asi mluvit trochu díl. Já si doteďka myslím, že Dark Souls Remaster je druhý nejhorší remaster, který kdy vyšel. Potom, který je první, je velmi evidentní, jo. A opravdu mám pocit, že bylo to kousek od toho, aby to celou tu sérii Dark Souls úplně zabilo. Protože to, co s tím dokázali udělat, je fakt neuvěřitelný. Za prvý, co se stalo, tak je to, že oni jak vydali novou edici, má to ještě někdo v chatu tu původní edici? Tu Preparatory Edition? Asi spousta z vás ne, že jo? Tak oni jak vydali tu původní edici, ten remaster, tak oni rozdělili multiplayerový hráče na dva tábory. A ty si najednou neměl šanci se jakýmkoliv způsobem potkat s těma hráčema, který byli v té druhé verzi. Takže si vlastně velice snížil aktivitu hráčů, kteří tu hru ještě velice jako aktivně hráli na těch multiplayerových serverech. Vedle toho, tak remaster, tak je vlastně Dark Souls Prepare to Die Edition z PS3 s HD patchem, který byl původně vydaný za free na Steamu a jinak v tom remasteru není opravenýho vůbec nic. Já věřím tomu, že tady nemusím vyprávět, jako jaký chyby Dark Souls 1 mají, ale prakticky všechny chyby, které v té hře byly, tak tam zůstaly a je to neuvěřitelné. Ať už to je špatný hitbox pro backstabování, špatný textury, rozbitý některé lokace, doteďka nedodělaný aktivity a pořád rozbitý multiplayer a tak dál a tak dál. Doslova, Dark Souls by si opravdu zasloužili stejný remake, který dostali Demon's Souls. A myslím si, že by se ho zasloužili i dneska, protože po tomhletom zvěrstvu, tak já se fakt divím tomu, že to nedostalo větší backlash, než to dostalo od hráčů jako takových. To bylo fakt úplně strašný. Úplně strašný. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak se mu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Ježiš, já jsem si teďko vzpomněl na ten stream.
Já jsem si to teď, ježiš, mě také napíču. Ježišmarja. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. Ty vole. Jestli jsme jako čeští hráči na něco opravdu hákliví, tak to je naše legendární Mafie. Ne každému se líbí remake. Náhodou to bylo super. Prosím tě, hrál si ten remake Mafie 2? Pamatujete si ten Flagonův stream, který řekl, určitě opravili tu chybu na začátku a Flagon zapnul tu hru a spadlo mu to? Přesně tam, kde to padalo v té původní verzi, protože nikdo nic neopravil. Mafie 2 je jeden z nejhorších remasterů v dějinách her. K prvního dílu, ale uznat se musí to, že se povedl na výbornou. Ovšem, z jakého důvodu jsme se dočkali definitivní edice druhého dílu, už zůstává záhadou. No. I když původní verze vyšla už v roce 2010, vypadá i po téměř 14 letech velmi dobře. Možná by šlo remasteru odpustit těch pár technických problémů, ale v kombinaci se špatnou optimalizací a tím, že vlastně nevypadal o tolik líp než originál, se dá říct, že napáchal víc škody. Dobrý, tak já asi pořád nechápu, proč Pixel o tom mluví, že to je OK. Za mě špatný remaster je remaster, který toho moc neupravuje a nic nedělá s tou původní verzí hry. Od toto je do prdele remaster, aby remaster opravoval chyby a vylepšil tu základní hru. Jinak to není remaster, jinak je to prostě akorát relaunch. Takže tohle za mě je prostě velký průser. Nemluvě o tom, že všichni víte, že Mafie 2 tak je nechvalně proslulá v tom, že ta hra není hotová. Doslova do teďka chybí, myslím, že minimálně 1/3 hry, která z té původní hry byla katnutá, protože oni snad během toho vývoje nějak vyhodili vávru, že jo, a tu hru museli vlastně zkrátit, jo. Takže zase, Mafie 2 není špatná hra, ale zasloužila by si, aby to někdo vzal a dokončil tak, aby ta hra vyšla v té verzi, v jaký měla být původně. Než užitko. Jo, teda ještě doplním, ještě včetně těch DLCček, jako byla ta třeba Joe a Vendetta, že jo. Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Never paid any heed to the ancient prophecies. Původní Warcraft 3 z roku 2002 stále zůstává jednou z nejlepších RTS všech dob. Na naší scéně se navíc proslavil díky excelentnímu dubbingu, který zůstává v srdci mnoha hráčů dodnes. Ano, pane, zase práce? A když byl oznámen remake této klasiky, všichni byli nadšeni, protože to vypadalo vážně dobře. Nový cutscény, změna lóru, grafiky. Vy si nemůžete představit, jak jsem byl já nadšený. Já jsem byl tak nadšený, že si konečně můžu zahrát tuto hru v novém kabátě a třeba s funkčním multiplayerem třeba mezi hráčema na Battle.netu, že? UI, prostě toho bylo hodně. Jenže to dopadlo katastrofálně. Mraky nesplněných slibů a špatný technický stav nedokázal vlastně zachránit ani fakt, že grafika se vcelku povedla. Jenže i přesto se původní hráčská komunita, která je stále i 22 let po vydání originálu velmi aktivní, klaní ke staré grafice, která má jednoduše své... Já to vysvětlím asi takhle. Kdybychom vzali to, že třeba Dark Souls remaster je špatný remaster, protože neudělal vlastně vůbec nic, tak Dark Souls Warcraft Reforged je úplně nejhorší remaster, protože Warcraft 3 Reforged tak sebral funkce z původní hry, a vlastně ta hra vyšla v horší funkcionalitě než ta původní hra. Takže třeba oni doslova odebrali z té původní hry třeba gildy, multiplayerový systém a potom ten tier list, který ti měl dávat takový ty portréty za to, jak hraješ PvPčko a tak dále. Prakticky všechno v Reforge bylo horší než v té původní hře a naprosto většina hráčů skončila u té původní verze. Hruza. Kouzlo. To by tedy ovšem původní verze musela ještě existovat. Blizzard se totiž rozhodl nahradit původní verzi čistě za Reforged. Ano, grafika si sice dá přepnout zpátky, ovšem změny v hratelnosti a technické chyby zůstaly. Kdyby to třeba Blizzard zkusil s prvním či snad druhým dílem, které jsou na dnešní poměry už opravdu trochu zastaralé, asi by to bylo pro všechny lepší. Jaina? I'm sorry, Artis. Tohle je výborný. I can't watch you do this. Akorát tyhle kastony v týře taky nakonec nebyly, no. Já jsem byl z tohohle tak zklamaný. Vlastně ani to UI, který tam původně mělo být nový, tak taky nakonec v týře nebylo. Čiškina tam nebyla, protože licence nebyly schopní sehnat Blizzardi a tak dále. To bylo strašný. Já vím, že jsem brutálně negativní, jo, ale zrovna teda u tohohle jsem už u Warcraft 3 Reforged už jsem snad mluvil tolikrát, že... Já to teďka nějak nemůžu jako najít žádný dobrý slovo k tomu.
Navíc, pokud vím, tak ona doteďka, ta hra ještě není opravená a doteďka si myslím, že prodává pořád za ty stejný prachy, ne? Že jo. V3 Reforged. Jo, jasně. Tak to jsem zvědavý, co tady zjistím. On mi to prodává za 30 euro. To je strašný. Kristovi ráne. On this land, I am torn. Jo, jo. Assassin's Creed 3 z roku 2012 byl bez pochyby úžasným dílem, kterému se ale nepodařilo i přes velké změny vyjít ze stínu předchozích Assassin's Creed her. Už remaster Ezio Collection z roku 2016 sklidil celkem smíšené... To není pravda. A pokud vím, tak Assassin's Creed 3 prodala daleko víc dílu než dvojka teda. To já bych se nebál jako říct, že trojka byla výrazně úspěšnější než dvojka. Pocity, kdy mnozí nadávali na to, že bylo ještě příliš brzy remasterovat tak skvělé hry, které stále dokázaly držet krok s dobou. A právě i remaster třetího dílu v roce 2019 si odnesl celkem velkou kritiku ze strany nejen hráčů, no ale i kritiku. Kromě technických problémů jsme se dočkali i nového stylu osvětlení, barevného podání a stínování, které ovšem měnily atmosféru. A na nostalgii, jak dobře víme, by se sahat nemělo. Takhle, Assassin's Creed 3 Remaster měl primárně problém v tom, že ne, že by ta grafika byla horší, ale ona vypadala divně. Byla taková hrozně... Pamatujete si, jak tam byly ty divné stíny, které jak kdyby v té hře najednou přestaly jako fungovat? Tak tam byl ten problém, že ona ta hra sice vypadala graficky jako fidelitou lépe, ale barvy byly zvláštní. No a tenhle remaster byl taky špatný kvůli tomu, že stál asi 20 nebo 30 euro a opět v tom nebylo vůbec nic s tím, že pokud si pamatuju dobře, v tom remasteru jste nedostali ani Rogue. Nebo to byl... Rogue by... Jo, ani Rogue tam nebyl. Jako dokončení toho příběhu. Skyrim je titul, který se dočkal své... Kingdom Come 3 stojí 3 eura. CSX Splash Splash. Naxi, já ti mnohokrát děkuju. Koukejte se na Naxi, jak využívá pořádně September. Děkuju, bratře. Děkuju. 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 Kingdom Come Deliverance za kolik? Za 3 eura. Počkej, ona ta Royal edice je za 4 eura? To se dělá ta legraci se mě, ne? No tak... Hele, udělejte dneska něco dobrýho a kromě toho, že si koupíte suba tady, tak si koupíte KCD Royal Edition. To je nádhera. To je fakt nádherný, ty bláho. Protože... To, že ta základní verze stojí 3 eura, to je krásný, ale oni ty DLCčka vždycky stály docela hodně peněz. Tak to je banger. To se mi hrozně líbí. ...svého portu už několikrát a Anniversary Edition měla být zlatý hřeb večera, kdy jsme se měli dočkat ultimátní verze pro nejnovější generaci konzolí. Jenže to vlastně musíme brát jako takový remaster... Jenom sorry, dokdy to je ta akce? To bude podle mě přes ten víkend, takže něco jako třeba do 1. září bych tipnul. Jo, do 1. září. Do 1. září do večera. Ostru. Původní Skyrim spatřil světlo světa v roce 2011 září. A jen o 5 let později jsme se dočkali první oficiálně vydané remasterované verze v podobě Special Edition, která přinesla vylepšenou grafiku. Což bylo po 5 letech od vydání celkem diskutabilní. Hlavně když pro PC existovala celá tuna modů, které dělaly vlastně to samé, ale lépe a zadarmo. Jenže to by nemohl být Skyrim, kdyby o dalších 5 let později nedostal rozšířenou verzi pro již onu vylepšenou verzi. Ta vyšla k 10. výročí hry v roce 2021 a přinesla nám původní 3 DLC a pár těch věciček navíc. Za 20 euro je to úžasný krok, jak vytáhnout z tohoto RPG i ten poslední cent. Tady zase je problém v tom, že ono je asi 50 verzí Skyrimu a teďko mi klidně pomožte s tím, že ona se hraje jedna ta verze nejvíc a je to ta speciálka, že jo, myslím. Myslím se, že se víc hraje SEčko, tečko, s tím, že teda zase problém je v tom, že ta předchozí verze jakoby, no,
nebo říká přestala existovat, ale hráči prostě jí už nehrajou. Feels so weird to be back. After 5 years, you're still Max Caulfield. Life is Strange je stejně jako mnohé hry na tomto seznamu úžasný zážitek, který vás provede neuvěřitelným příběhem. Už v roce 2015 se jednalo o naprosto skvělý titul, který se dokázal získat hráče hlavně svým neuvěřitelně emotivním příběhem, ale i díky nádherné stylizaci. Už během představení remasteru v roce 2021 zůstával mnohým rozum stát. Přeci jen neuplynulo od původního vydání zase tolik času. I když se 6 let může někomu zdát jako hodně, tak v herním světě je to stále málo na to, aby si nutně vyžadovalo remaster s vylepšenou grafikou. Nutno podotknout, že 4K textury a vylepšená grafika hře sluší. Ne, že ne. Ale prostě chtělo to něco víc. Pro nové hráče asi fajn změna, ale kupovat si hru kvůli lepší grafice znova, navíc s pocitem, že to vlastně vůbec nepotřebovala, není úplně věc, po které by každý sáhnul. Tady byl strašný problém v tom, že zase to je remaster úplně o ničem. Navíc pokud vím, tak oni snad do toho remaster ani nedali ty ostatní DLCčka, které tam měly být. A zrovna teda první díl jich má jako požehnaně. Always. Co může být jednička? GTAčko? GTA 3? Jestli je Sony v něčem opravdu přeborníkem, tak je to vydávání vlastních titulů znova. No, tak to bych teda se hádal, že tam určitě máme GTA. A znova. Ať už budeme brát Spider-Mana, o kterém jsme se bavili před chvílí, God of War, anebo právě třeba The Last of Us. U prvního dílu jsme se dočkali remasteru hned při příchodu PlayStation 4. Zde se to ale kvůli absenci zpětné kompatibility dalo ještě ospravedlnit. Jenže, co ospravedlňuje remaster druhého dílu, je už celkem záhada. Změny v grafice byste hledali. Tady naprosto souhlasím. To, že vyšel ten remaster Last of Us 1 za prachy, je naprosto OK. Já jsem ho na streamu dohrál a opravdu Last of Us 1 remaster je úplně jiná hra než ta původní. Je to velice překvapivý, jak se mi to podařilo vypiplat. Ale u té dvojky hrůza. Dali jenom těžko. Jediným bodem k plusu může být nový Endless mod a pár minut vystřižených scén a pro milovníky kytarových scének i možnost hrát na kytaru. Cool, ale my se vlastně ptáme, proč? Těhle pár změn mohlo být úplně v klidu nějaký větší patch do hry, který by tyto funkce přidal zcela zdarma. Můžeme si třeba vzít příklad z Ghost of Tsushima, který přidal online mod a nic za to nechtěl. Online mod a Iki Island. Napište nám do komentářů, který remaster vám přišel nejvíce zbytečný a my se do té doby uvidíme u dalšího videa. A pokud chcete vidět další jiné video, tak vám právě jedno vyběhlo na obrazovce, takže můžete kliknout a my se uvidíme u další topky. Takhle, souhlasím s tím, co tam bylo za hry, nesouhlasím s tím pořadím. Myslím si, že Warcraft 3 jsou tak strašně špatný remaster, že by měl být určitě první, ale je pravda, že skoro všechny podobné releasy tak zhoršily tu původní hru a to je tragédie. Pleteš se Last of Us remaster a remake? To si možná pletu, no. Ale souhlasím, velice se těším na to, až příští rok vydá Bethesda Starfield Special Edition. Ty krávo. Mě by zajímalo, kolik by se to koupilo lidí, třeba 3, možná 4, jako takhle na chuť, jo. Ale, hele, kdo ví. Třeba jednoho dne ta hra bude dobrá.